Dobrý, funguje to už dobrý. A já teda do druhého kola jsem se rozhodl, že dám taky text trošku starší, ale dlouho jsem ho nedával, dám ho poměrně málo. A tenhle ten text jsem napsal po tom, co jsem byl v Bruselu ohledně práce a je to o Molenbeeku. O Molenbeeku. Felí u falafelu, felas v Bruselu, v Molenbeeku motaj zelí. A zvučný je hlas ulice, kde omítky staré, jak sám čas, pomalu se drolí uprostřed humbuku, kde za zvuku taxíků kopou si děti oprůčelí, halib dále a pak docela válí, mají tě na háku. Všichni ti lidi, co si pak z tebe třeba jen tak vystřelí a pak ti prostě střelí to dobrý zelí, jenom za pár týků, jsou docela vřelí, zbyde až do pondělí. V Molenbeeku, kde se náhle převtělí přes jednu noc spousta kluků v bandu fanatiků, kde se kvůli médiím dennodenně halí slunce do mraku, od soumraku do soumraku, ať už počasí je v skutečnosti jakýkoliv, přesně v téhle čtvrti, kde tě prej každý rozčtvrtí, kde nabízí ti baklavu, ale chtějí vlastně jenom tvoji hlavu, kde neobnažená žena není žena, ale zkažená náboženstvím, který přece pošlapává její ženství, přesně v tomhleto Molenbeeku, kde prej ani na pár kroků. Že musíš mít koule, abys tam šel, přesně tam se mi dělali boule za ušima z toho pomerače, co jsem si koupil od muslima, jak byl prima. A že ať přijdu znovu i pro baklavu a nevěším hlavu nad idioty, který z jedné z druhé strany valí si hodnoty plný agresivity a svoje hodnoty staví na předpokladu, že lidský životy nejsou v základu ani trochu stejný. Díš pravdu, když víš, že dáješ, nejsou vlastně nic jiného než náckové a že to, co postihlo Paříž, bylo jenom posraný frackové, že ani Ježíš by neměl radost, kdyby věděl, že o kříž opírají se debilové v Ugandě, že ve Rwandě šlo zase o Evropu, že když za Ku Klux Klan kopu, tak se na boží bránu jen tak nedoklepu, že nedosáhnu na nirvánu jako terorista buddhista, co by nejraději se svými gengy stahoval z kůže všechny zpropadaný muslimácký rohingy a že teda ani práv se nedomůže, třeba takovej támil, protože nácek buddhista debil, div ho nerozpáře na Sri Lance, všude samý srance demence. Hlavně, že nám vadí lidi, co jezdili v mládí ve Škodovce v Afghánistánu a teď utíkají, protože u sebe doma můžou sotva pást ovce kvůli skurvenému Talibanu. Hlavně, že nám nevadí, že jezdíme tam, kde mají ropu, jenom kvůli výhledu z nejvyššího mrakodrapu, ať už to jsou Emiráty nebo jiný oficiálně vyprcený státy, kde kdyby snad věšeli na oprátky ženy matky, bylo by to jedno vole. A je přece zastřešený z kluzavky ve Fáru, v Kataru, mistrovství světa ve fotbale. Tady nejde jenom o náboženský krize, tady jde i o peníze. V Molenbeeku na lavičce na špeku sedí dva kluci a jeden z nich blbě čumí. Před ním hlouček staříků hledí na něj, něčemu se tlemí, ale on tomu nejspíš vůbec nerozumí. Na rohu bloku v Molenbeeku tahaj děcka, bombóny z pytlíku a pak se hádaj. Na rohu bloku v Molenbeeku uprostřed no-go zóny padaj do pytle s těmi, co se neovládají. Na rohu bloku v Molenbeeku mají děti fleky na triku a mají taky na triku oběti a v zápětí i obětí všech přeživších i pozůstalých. Mají na triku šlamastiku současného globálního věku od Ruska přes Ameriku až po ten druh islámu, co brousí dýku, až po onu politiku zoufalýho, ubohýho, fanatického pamatenýho výkřiku. Mají to na triku, protože podle některých i tyhle děti jsou jedněmi z nich. Očekávám za tento slam, v němž nezvítězil autor pařížského teroristického útoku z roku 2015, Salah Abdeslam, velkou kritiku a nebo třeba taky spousty díků. Děkuju moc. Tukan!